tak domácí do toho zápasu lítli ve velkým stylu. Místama jsme vůbec nestíhali. Trošku si myslím, že na kluky některý dolehla ta atmosféra tady, ale vlastně z té třetiny jsme vytěžili aspoň to, že jsme ji neprohráli. Za to jsme mohli být rádi, v kabině jsme si k tomu prostě něco řekli, že zase jsme s kluků zopakovali, že tohle je odměna za jejich práci v celé sezóně a ať se to trošku užijou. A já si myslím, že jsme trošku se vyrovnali potom ve hře Kladnu a mrzí nás třetí třetina, kdy za stavu 3-3 jsme tam prostě měli nějaké šance. Bohužel jsme neměli takový ten instinkt toho zabijáka a nic nám tam nepadlo a Kladno pak ten závěr už zvládlo skvěle a zaslouženě uhrál extraligu. Tak já si myslím, jak říkal Ujča, my jsme měli dobrý vstup do zápasu, tam jsme to měli zcela ve své režii a já bych řekl, že nás to spíš uspalo. Místo toho, aby jsme ten zápas rozhodli, tak jsme polevili, dostali jsme gól a potom už jsme se do toho zápasu nedostali tak, jak jsme do něj vstoupili. I v té poslední třetině za stavu 3-3 jsme najednou začali být nervózní, nejeli nám nohy a myslím si, že nás tam zachránil ten gól v přesilovce těsně před koncem a to rozhodlo dnešní zápas.